Představíme vám fantastický Pampered Toes Sensation. Přivítejme úchvatnou televizní hlasatelku a královnu krásy Michelle Rusovou. Poznejte Pampered Toes Sensation. Co to vlastně je? Pomocí Pampered Toes Sensation hýčkáte prsty na nohou a zmírníte bolest. Na vlastní oči uvidíte neuvěřitelné výsledky. Zůstaňte s námi a poznejte jednu z převratných novinek. Pampered Toes Sensation nabízí řešení na únavu a bolesti nohou. Vaše nohy trpí v úzké obuvi, ale nechcete si obout jiné? Bolí vás nohy po dlouhém únavném dni? S Pampered Toes Sensation vaše prsty cvičí jogu. Náš přístroj narovná prsty na nohou a současně je masíruje. Zbavte se celodenní únavy. Nabijte energií svoje unavené nohy, zlepšete prokrvení nohou pomocí této úžasné novinky. Teď se můžete přesvědčit na vlastní oči. Během dalších několika minut se dozvíte, jak můžete získat tento jedinečný výrobek. Rád sportuji, jezdím na kolečkových bruslích, lezu po skalách. Své nohy vůbec nešetřím. Pampered Toes Sensation jsem dostal od manželky jako dárek. Od té doby každý večer relaxuji při příjemné uklidňující masáži. Cítím se báječně. Nepotřebuji maséra, jelikož mám Pampered Toes Sensation. Pampered Toes Sensation se vyrábí z kvalitní elastické gelové hmoty. Je měkký na dotek, nemá nepříjemnou vůni a je hypoalergenní. Jeho čištění je snadné. Jako zdroj proudu pro fantastickou vibrační funkci je vestavěná vodotěsná baterie. Pampered Toes Sensation patří mezi nejlepší dostupné masážní výrobky. Neváhejte a objednejte si Pampered Toes Sensation ještě dnes. Trápí vás bolesti nohou, vaše nohy trpí v úzké obuvi, ale nechcete si obout jiné? Své nohy ani necítíte po celodenním pobíhání v lodičkách na vysokých podpacích, trápí vás kladívkové prsty, nebaví vás dlouhé čekání na pedikúru, v salonech krásy jste už nechala celé mění. Po celý život hledáte řešení, jak se zbavit bolesti nohou. Máme pro vás dobrou zprávu. Nyní můžete získat fantastickou sadu Pampered Toes Sensation za neuvěřitelně výhodnou cenu. Chladivá pružná gelová hmota a jemná vibrace masírují prsty na nohou. Protahování uvolňuje svalové napětí, tím se můžete zbavit bolesti. Vyzkoušejte si tento úžasný výrobek po únavném dni. Lehněte si a odpočívejte. Zbavte se bolesti a užijte si okamžitý účinek relaxační masáže. Neplýtvejte penězi a zapomeňte na jiné přípravky. Pravá relaxační masáž přímo ve vašem domě. Objednejte si svůj Pampered Toes Sensation ještě dnes za neuvěřitelně výhodnou cenu. Tento pár Pampered Toes Stretch v růžové barvě obdržíte jako dárek. A to ještě není zdaleka všechno. Pokud zavoláte a objednáte okamžitě, obdržíte tento pár Pampered Toes Stretch v modré barvě jako další dárek. Jeden pár můžete používat vy, druhý někdo z vaší rodiny a třetím párem můžete obdarovat někoho z vašich blízkých. Rozmazlujte sebe, členy své rodiny a kamarády. Zavolejte a objednejte okamžitě. Získejte tuto 6dílnou sadu Pampered Toes Sensation nyní za neuvěřitelně výhodnou cenu. Už nikdy nebudete cítit bolest způsobenou nošením úzkých bot. Zapomeňte na nepříjemné pohledy na vaše zdeformované nárty. Objednejte si Pampered Toes Sensation. Jako kdyby vaše prsty na nohou cvičily jógu. Zmírnění bolesti můžete cítit při prvním použití. Při dlouhodobém použití můžete zapomenout na bolesti nohou. Jemná vibrace Pampered Toes Sensation příjemně masíruje prsty na vašich nohou. Zapomeňte na bolesti nohou po dlouhém nákupu nebo po delší procházce. Proč bychom měli trpět, když řešení je přímo na dosah? Rozlučte se s nesnesitelnou bolestí a užijte si příjemnou masáž každý den. Vyzkoušejte si masáže přímo ve vašem domově. Pokud zavoláte a objednáte Pampered Toes Sensation okamžitě, obdržíte 3 páry Pampered Toes. První pár je Pampered Toes Sensation s vibrační funkcí, druhý je Pampered Toes Stretch v růžové barvě a třetí je Pampered Toes Stretch v modré barvě. Obdarujte se příjemnou relaxací a zbavte se bolesti nohou. My vás obdarujeme 2 páry Pampered Toes Stretch. Pampered Toes Sensation nabízí řešení na únavu a bolesti nohou. Zbavte se celodenní únavy, nabijte energii svoje unavené nohy, zlepšete prokrvení nohou pomocí této úžasné novinky. Hýčkejte prsty svých nohou pomocí Pampered Toes Sensation a zbavte se bolesti. Pampered Toes Sensation. Zavolejte a objednejte okamžitě.